Lidi, dneska tady máme vlastně jako miniserii, ale máme tady hosta. Můžeš pozdravit? Dobrý den. Dobrý den. Já vás zdravím. Můžeš říct si svoji přezdívku nebo svoje jméno? Říkejte mi Celeria. Cerilie? Co fuck? Celeria? No to... No. Bude to 6-7 prostě. Ne, ne, to ne. Au, moje noha. Ne, tak to ne. Mě nezajímá tvoje noha, mě zajímá video. Tak jak ti máme říkat? Se všichni budou ptát? Petržel. Dobře, takže tady máme Petržel. To je divné jméno, já ti budu říkat prostě tvojím jménem. Takže Marek. No, takže tady máme Marka. A Dobrý rádoč. to, co řekl, a Ne. ti nevrátí. Cože? A jo, ty tam máš bumerang. Takže, co tady máme, Marku? Máme tady pár staveb. Pár. Ne, asi, je to Minecraft set. Marek tím chce říct, máme tady další díl z Minecraft série. Asi po měsíci. Asi tak. Ale počkej, já si schválně vyhledám tvůj kanál. Sorry lidi, ale trochu na Minecraft jsem byla blbá. Naposledy jsem Minecraft natáčela před 3 měsíci. Jaj? Že se stydí za sebe. Já jsem nechtěla natáčet. Já jsem neměla energii na Minecraft. Ty by měla čas, že? Měla jsem možná rande? Ne, to ne, nikdy. Oh no, it's a lie. Jo, jako lava. Lidi, máme tady další díl z Minecraft série. Nový díl a nová série. Ano, jak můžete vidět, máme 200 dní, že jsme tady pravovali nebo vylepšovali XP farmu. Jo, protože nám... až později. Okay. Takže můžeme začít? Už tady kámo se vybavujeme 2 minuty. No. Skoro 3. Takže začneme, tady jsme se, přesně na tomhle vlouku jsme se spalnuli, přesně na tomto. Všichni. Tak Můžu ještě můžu ještě mluvit chvilku? Řeknu vám, tady s Markem nejsme sami, není to jenom náš. je tady ještě Kempro. Ano, toho znáte ze streamu, někdy jste ho viděli na mém druhém kanále, který už neexistuje, bohužel, ale už ne. Tak jo. Takže ho znáte. A asi poletíme elitrou nebo půjdeme pěšky? Jak chceš. Asi pěšky. Takže OK. tadyka jsme prostě propluvili, tady byl náš začátek, jo? Tady byl náš spawn. Tady máme vesnici, každý zná, jak to chodí s vesnicí, ale na začátku byla sranda, protože, víš, to znamená bez elitry, byla sranda, protože my jsme se tady zabíjeli, my jsme měli zaplet PvPčko, ale teď ho už nemáme. Tady je první kovárna, tady už nic není. Ano. Tam už nic není. A druhý kovárně, to je takový menší příběh, který se nám stal, když jsme toto video dělali poprvé. Takhle jsme šli do kovárny. Zoe, tak my jsme tady šli a tam byl ještě krumpaš, tak já jsem si ho vzala a teďka už nevím kde. Někde v hlavě. Podle mě. V hlavě ne. Jo, lidi, my jsme v prvním díle, furt to stejný, v prvním nepovodem videu jsme neřekli, jak se jmenou naši krumpáče, ale to bude až budeme na našem největším projektu, bych to řekla.
No, takže tady máme, že jsem převazovala vesničany. Tady máme posvátný tavr. Strom, hlíněný. Nemá to listy, ale. Jo, jdeme se pomodlit. Amen, kámen, vyprcám ti, amen. Brosky. Takže jdeme. Tady máme ani díru, nevím, co tam je, co tam bylo. Tady máme zaleté jezero, to je taky dobrý příběh. Oh, já chci obsidian. To je blbec. Tam je láva. Neříkej, bro. Tam je láva. Kamo, co to dělá za zvuky? Počkej. Jo, to vyfurt. Dobrý, stop, už nepotřebuješ obsidian. Tohle je taky dobrý příběh, ale ten vám řekne někdy jindy. Takže, tady vidíte XP farmu, ale tomu se zatím nebudeme vracet ještě furt. První půjdeme na naši úplně první stavbu. Což nebyla ta XP farma, ale byl to tady tento dům. Počkejte, To byl můj nápad, počkejte chvilku. Jsme tady zpátky. Tady máme náš první dům. Jo. To byl můj nápad to takhle postavit a jsem chtěla, aby to mělo takzvaně hloubku. A já jsem to dostavěla. Když to dostavila, já jsem to začala, pak jsem totiž musel končit. To byl náš první barák, teďka tady máme vesničany. Jo. A můžu ještě říct, proč je tady rozbitý okno. To byl ten sír karton. Jo, to byl tam ten smažící karton. A by the way, máme tady... To jsem už dělala Minecraft sérii 2. Myslím, že i jedničku. 2 díly jsem s ním dělala. 2 díly. Já jsem vlastně... To je první díl, na kterém jsem se asi objevil. A budeš se objevovat častěji. Dostaveno den 7 a měl narozeniny 130 dní. To je velký kluk už. To nemá ani rok, řeknu. Ani tenhle svět nemá ještě rok. 365, tak to už bude mít za chvíli rok. A hele, lidi, já mám tady takový story time. Tady je taková tajná místnostka. Ano, tady tak bylo naše úplně první skladiště. No, úplně první to nebylo. Jako nebylo to úplně, no jako jo. Já vám řeknu, kde bylo úplně naše první skladiště. Vidíte tady ten pěkný, tady toto? To tady nebylo. A tady byla voda. Pocať byla voda, jo. A my jsme měli tady takhle sklad. To jsme neměli, ne? A jo, měli. Když si jaké pamatuju. Takže to byl úplně naší první sklad a miluju moji postel. Prostě tady byla voda a já jsem mu měla na vodě. A můžeme začít... Já furt si nedokážu nedokážu představit tvou myšlenku. Nebo prostě jak jsi myslela tu dobu. Já nevím, ale byla jsem mladá. A byla jsem blbá. Jo, byla jsem mladá. Vidí stejně, neumím mluvit ani česky. Už není. Počkej, za kolik dní je 26. 10. Za 10 dní mám narozky. Tady máme XP farmu. Tady mám XP farmu. A musíš zapnout moby. Jsou zaplý. Už nepadaj. Musíme jít nahoru do AFK Base. Já se tam rovnou vyspím. Yeah. Pěkně ty. Nebo ty se můžeš rovnou vyspat, když jsi tam. OK. Já jsem tam taky. Kdo bude první? Ty jsi první, samozřejmě.
Jo, lidi, tohle jste ještě měli vidět, takže nedívejte se, nedívat. Ne, to nebudeme za to. To až potom, to bude Překvapko. předposlední nebo poslední, co chceš. Třetí, čtvrté, sorry. Tak čtvrtý nebo třetí? Čtvrtý. Jo, vy jsme ukázali 2 stavby teďka, tak já budu průvodce další věci. Já jenom Stavby. já se jdu jenom podívat na tu do AFK Basky a ukázat jim to. A tady vlastně z téhle AFK Basky vidíte všechno skoro. Když máte velký render distance, tak jo. Já ne. No, tak vidíš. A neoslavili jsme 200 dní. A tady prostě máme... Jo no. Tady prostě je AFK base, že tady můžeš afokovat a to víte, co myslím. A tady na třetí stavbu jsem vymýšlela já, jsem se prostě nudila po večerech. Tak tady máme takový mini ostrůvek letací a můžeme asi začít třetí a pátou stavbu, čtvrtou a pátou stavbu. Takže nejprve začneme ale tou lehčí, tuto. A to je poslední. A tak jo. Nejprve začneme touto. Tam ta stavba. Nemáš skin. Nevidím skin. Já mám skin, no to je jedno. Pak to vidíš Tak na tady, videu. buď ticho. Počkej. Tak tady, tak co? Máš skin? Ale bez oblečení musíme jít do toho. A jo. Bez armoru. Tak. Tady máte... Počkej, my tam jdeme nahý, a jo. Tady vidíte Steva. Pěkný Steve. Já nejsem Steve. Pěkný Steve. Můžeš mluvit. Tak, toto je, tak vítejte ve stavbě, která se jmenuje Souding Scene. Já to Byl to nebudu. můj nápad, že jsem se nudil po večerech. Takže představím, co... Po večerech. Co? Jdeme na to. Jdi tady, ty budeš suchar. Akorát já si musím zaletět pro slaby. Buď ticho, vesničané. Ticho, vesničané. Si dělá to vesničan. Ale celý toto video tak bude kompilace toho, kdo udělá nejlepší. Dobrý, tak já se tady sednu, já jsem soudce. Budeme si střídat soudce. A Zoe je tady jasničan. A ty si neprodal 14 dní Mandy. Jdi tam vesničana. A takhle to očural jeden. A pak jsme to strčili. Jo, počkej. Ale my vlastně můžeme to oddělat ty dolní jako noříže. Aby se ho mohli hotovat. Aby jsme je mohli hitnout. Furt se nedívejte lidi, tady furt je tajné místečko. No ty jsi jim to celý prozradila. Co? Tak začneme ještě menší. Jako větší, ale je to jako menší, jak se obleču. No tak si obleču, už tady nechci být nahatý. Aby jsme nezmokli, tak já zapnu pěkné počasí. Ne, já chci riptidovat. V tom prvním díle jsme trochu na něco zapomněli, tady na tyhle dva, ale to si ukážeme za chvilku. Díky, můj bodyguard. Jdeme, počkej, první musíme jít sem. Tam. A jo, tak. To je na oslavu 100 dní, který jsme tady přežili a musíme tam ještě postavit 200. A jo, to uděláme v dalším díle. To postavíme po videu teďka na. Jo a lidi,
možná dneska ještě vyjde díl z tohoto survival, anebo z jiného, ale s Markem taky. Dobrý den. Jo. A by the way, abyste měli přehled, je 16.6.2026. A jo. Takže A nebylo by lepší jako 26.6.2026. díky, teď si řekl To je moje bylo. narozeniny. A jo, ty máš vlastně narozeniny. 26.6.2026 je tolik dvojek a šestek. Zobě je kůň. Proč čumíš na tamtu stavbu? Nečumím na zem. Jenom já přemýšlím, jak Tak jo, aha, ty- takhle jsi to myslel. Jo, a jo. Co jsi to udělal? Kámo, víš, jak zásí to je? Máš šípy? Nemám. Já potřebuji aspoň jeden šíp. Zabijte jednoho. Musíme zabít jednoho, aby mě dal šíp. Já si ho zabiju. Já si vezmu doma šíp. On to tam dost pozabíjí zatím. Já už jedu. Tohle je takové... Vidíte to? Máme to na videu doslova. Jsou všichni mrtví. A skeleton koně. Toho nemáme, počkej, toho nemáme, toho chci do sbírky. Tam je enchantovaný luk. Počkat, co má za enchant? On má Unbreaking 1 a Power 1. A skoro úplně rozbitej. Ale to je tak dobrý. Jo, takže tady musíme... Tady bude... On nám vyhodil to... Reptita. Prostě tady budeme muset ještě dostavět 200. Ale nebojte. Já se potápíš. Já vím. A teď asi půjdeme tam, kde jsme začali, protože my jsme to trochu teď přeskočili, takže jdeme. Jdeme za těma dvěma. Ale to jdeme první na... Ne, jdeme asi na první na Beacon. To bude... To je, on byl předtím, než před těma to dvěma. Takže Beacon je prostě blázen, jsem byla. Je to... Já jsem byl spíš blázen, já jsem totiž chtěl postavit byt. A máme strančku, tam 2, takže... Jsem chtěl haste. To je jedno, máme strančku, ticho buď. Já chci haste. Ticho buď! Tak si dones, kamo. Tak tam dáme haste a strange 2. Jako secondary power. A to jde? To jde? Jako 2 jdou? Ano. Počkej. Já myslím, že budeme muset, že bychom museli mít 2 beacony. Počkej, haste. Lidi napište, jestli to půjde, jestli máme mít 2 beacony, anebo jenom jeden. Počkej, já jdu do skladiště. No já vám to prostě ukážu. Beacon Já jdu do je, skladiště, ale počkej. beacon je celý ze železa. Neptejte se, jak jsem to dlouho čeřila. A ještě máme ve skladišti. Ty šila 124 hodin. Možná. A to taky tak vypadá můj Minecraft. 14 dní, takže 2 týdny na Minecraftu, 3 hodiny a 50 minut. Už asi 4 hodiny a 0 Mám na minut. Poppy Playtime zase 53 hodin. No to je méně než moje, kámo. Si tam dej hejsku. Ne, počkej. No, počkej. To nejde. Počkej. Takže počkej, já tam dám Primary Power Haste. A pak už tady mám jenom Haste 2. Ano. To
Toto nechápem. Kámo! Necháme tam. Co? Hej, čum, co měl zombík u sebe. Co držel zombík. What? Tak nechceme jako porazit ještě jednou, dobra? Asi půjdeme, ale teď se půjdeme Ale ukázat. teďka ne. Teď si půjdeme ukázat, asi na video potom bych to udělala. Teď si půjdeme ukázat tady Bedřicha a Smetanu. To byl můj nápad, ty jsi si totiž ptala, jak prostě dej mě hezký jméno. A nebo jméno, který se mi líbí, tak já jsem dal Bedřich Smetana. A já jsem tam chtěla dát. Taky jeho příjmení, taky Smetana. To se jmenuje Kemper Smetana. Ne. Jo. Cože? Ještě pak Kemperovo příjmení taky Smetana. Já ho se zeptám a neříkej jeho jméno, on to nepřeje se. On si to vážně nepřeje. On by tě zabil. Ne, on se jmenuje totiž to... Matěj. Jo, Matěj Smetana se jmenuje, Matěj Smetana. Hej, ale to je taky dobré jméno. Smetana. Já se ho zeptám. Zeptáme se ho jako Matěj, nemůžeš nám dát jako tvoje příjmení? Pozor. Vidí, tula gasta, happy. Sorry. Gasta, happy. Dej, já chci to. Co, koho jsi to tam zabil? Tam zabil zombíka? Ze zombíka padají 3 XP. No, ze zombíka padají 3 XP. No, a tobě spadlo jenom jedno. Takže jdeme tady pod most. Já jsem totiž 2 sebral. Počkej. Já si potřebuji asi vysmrkat. Jak se mu říká. Rakovinu tady nedělej. Já nemůžu dýchat přes nos, počkej. Nemůžeš dýchat, to je dobře. Já se Pojď za mnou, zombák. Tebe zabil zombík? Zombík, no. Lidi, já tady chvilku nebudu, takže Marek vás tady bude mít o samotě, ale jestli mě někdo zabije, tak to je může za to Marek, jo? A co když tě zabije zombík? Tak furt za to můžeš ty. A já musím něco říct mamce, tak počkejte chvilku. No, počkej. Počkej, ne. Tam furt mám shulkerbox. Nech mě zombíku. Jsem tady. Nice. Hej, lidi, mě teď vlastně napadlo. Jediného maba, kterýho chci mít uzavřeného, tak je mini zombík ve zlatavé zbroji. Kdo ví, tak ať mi to napíše proč, tak... Já vím, já to nebudu říkat. Tak ať mi to napíše do komentářů. Kdo to ví, tak ať mi to napíše do komentářů. Protože tohle prostě potřebuji mít ve svém světě. A Pokud znáte streamera Filzu a jeho 5letý Minecraft svět, tak už hnedka budete vědět. a taky si jim teď napověděl. Doslova Maty to taky o tom dělal video před 4 lety. A
Řeknu vám, tenhle svět, ano, je trochu skopírovaný od doslova Matyho, ale máme to trochu vylepšené, protože to je náš svět, takže jsme si ho trochu vylepšili a nemíme tak pěkně stavět jako on. My spíš akorát zhoršili. No právě. Hardcore svět je o 100% víc propracovanější. My ho máme tak, my ho nemáme vůbec propracovaný. A měl toho mini zombíka ve zlatavé zbroji v nejzacnější. Počkej. Průvodce této stavby budu akorát, já se chci zavít. Já se potřebuji vyspat, nebo vyspíš se? Tak lidi, my se tady nebudeme dívat na nic. Já si potřebuji něčeho napít, počkej. Tak, jsem tady. Nice. Takže průvodce této stavby budu já, že? Mhm. Dobře, tak jdeme na to? Jo, a říkám ti teď, 26 minut už natáčím. Dobře, tak rychle to zhrknem. Já. Aby to nebylo moc dlouhé video. Teď když tak editor se stříhá, anebo já ti to se stříhám. Vlastně mi napíše, protože mi už dlouho nenapsal. Když tak řeknu v Čantorovu. Mě, já ti to zedituju. Když tak to řeknu No, i Čantapiru. No. No, takže, co budu já, tyto stavby. A je to palác, akorát to není palác, co to takový hra. No, to je jedno, jdeme. Dostaven den dne 69 v noci. Takže tak, vstupujeme. Jdeme. Tady máme 2 mob hlavy. Moje 2 hlavy. Ano, hele, první věc, o který budeme mluvit, tak je tady automatická vypékárna, tady od paní Zoe. Musíš zatleskat. A moc to funguje. Z nějakého důvodu. Funguje. Ať drž. Tam ty vole. Drží, ano, funguje to úplně naplno. Třeba, ono to jako, ty tam musíš možná dát ty věci, protože ty věci se tam moc nedávají. Takže neví, do jaký peci se to má dávat a do jaký ne. Takže, tak. A můžeš říct, co bylo místo téhle vypíkárny? Tady byl prostě náš pokoj a skladiště. Měli jsme tady podobné tyto věci. My jsme totiž ještě neměli dostavený ten hrad a potřebovali jsme třeba jako někde bydlet, spát. A udělat tam pokoj a udělat tam třeba někde bydlet, řeknu to tak, někde mít nejúžitnější Minecraftu věci. Postel, skladiště, mít nad hlavou střechu. Víš, co jsme my měli? No. Postel, skladiště. No. Nad hlavou střechu jsem neměla ani, nepamatuju. Hele, jdeme průvodovat. A ještě, sorry, že do toho skáču, ale jestli si to ještě pamatuješ, tak tady místo tady tohoto, protože teď je tady láva, a místo tohoto bloku, tak tady bylo... Tam byla vypékárna 1.0. Která už nefunguje, protože jsme ji zničili. Když jsi zničila, ty vole, já ti dám, že nefunguje. Já jsem mu chtěla mít jinak. Ale můžeš mluvit. Nechám ti slovo. No, dobře. Tak, první, tak jo, ještě mapa. Ona vypadá jak Evropa. To se musíme pochlubit. Tato mapa vypadá jak Evropa. Asi to vezmeme tady kam. Ale nebudeme se... Ne, ještě ne. A ještě už mám 30 minut skoro. Rychle. Já ti to pak se stříhám. Ok. Ale to Teď budeš jdeme do potřebovat. čarovní věži, kde se
samozřejmě bude enchantovat. Tady mám enchanting table a já jsem omylem vykraftil druhý enchanting table, takže tady mám ještě jeden. Omylem. Bomba. No, A tady nahoře je teďka vůbec jdeme do co, kámo? odpočinko- Aha, nic. Je nevím, Tak tam ne. pak dáme něco. A teďka jdeme do odpočinkové věži, kde tady... Asi jdeme od zhora, ne? Pokoj. No, dobře, tak. Tady je Kemprův, neboli Matějův pokoj. A tady si normálně vzal jako... Tady Markův. Ode mě Golden Dandelion, takže já mu ji vlastně za chvíli ukradnu. Asi jo. Počkej, Dobrý, jdeme, jdeme. Uprost- počkej. ty vo- Počkej. Yes. Takže, Tak, tady mám Matěj pokoj. no, tady má... A tady mám já pokoj. A jo, a tady je Langusta, Tady Bunny. Langusta, Bunil, Sara a Queenie. Bunny, proč tam nemáme dvě, no, je to kvůli tomu, že jsme chtěli spojit Bubák a Queenie. Jo, a Bubák. Tady tak je originální Bubák a tady je Dres. A Bubák, kdo sleduje moje shorty, tak ví, že už není mezi námi. Proč mám u sebe obsidian? Ty si zničila Ender chestku. A jo. Jo, takže jdeme teď do kam? Obyvatelský věže. Já jsem mrtvý. Takhle nevypadá by tak. Jo, už jsem tady. A to vám asi řekne Marek, já tady jako chvilku budu, ale budu tady, ale jenom budu si teď napouštět vodu, takže mluv. Tak, ano, mluvím. My jsme tady původně měli vestičele, který prodáváme my. A my jsme ho chtěli nakazit a pak zase, no, jakoby neoživit. Zachránit. No, Uzdravit. Uzdravit, ano, děkuju. A nám to nevyšlo a on nám umřel. Takže Jo, tady a už máme... Marku, zjistila jsem, ano, je to na hardcore, musíme to mít, a já jsem měla normální. To je jedno, jdeme na to. Jdeme na poslední věž, trofejní věž a to bude všechno. Jo, a Nether vám ukážeme v dalším díle. Možná ještě dneska. Ano. Ty seš. Sama nevím. Tak jdeme nahoru a tady máme trofejní věž. Trofejní místnost z End. Tak. A to asi bude pro dnešek. Jako pro dnešek určitě ne, protože ještě se tady nudíme, takže asi půjdeme normálně hrát survival. Bez procházení. Ano, bude zdravý drap. A jo. Budeme. Takže. Se s váma loučíme, někde pěkný špítek dne a čus. A možná ještě dneska, co vyjde? Další video. Možná. Ale protože jsem dneska zapálená do Minecraftu, takže určitě. Jo. Tak čau. Tak jako 3 měsíce jsem nenatáčela Minecraft. Jo, Tak jo. papá.